vás vítám u dnešního videjka, který je, jak vidíte, sbírka kabelek. Tohle videjko už plánuju docela dlouho a teďka jsem si řekla, že je na to docela jako vhodná doba. A to z toho důvodu, že teda tady nemám jako výjimečně nějakých spoustu věcí nahol a zároveň taky kvůli tomu, že jako na nějaký Lubuch je fakt šílený vedro a nevím, prostě mě napadlo natočit zrovna tohle. A taky z toho důvodu, že pořád hledám ten ztracený EOS, jak jsem vám říkala v jednom z mým videjků. A tak jsem si říkala, že když vám budu ukazovat ty kabelky, tak jako v tom nenápadně tak budu kštrachat a že ty kabelky jako všechny projdu, jestli tam ten EOS jako náhodou nebude. Já se to budu snažit brát rychle, protože těch kabelek mám fakt jako docela hodně. A kromě toho, že to bude taková mise hledání ztraceného EOSu, tak to bude taky mise třídím, protože některé ty kabelky, které vám budu ukazovat, si nehodlám ponechat, nějaký budu asi úplně vyhazovat a nějaký budu dávat na Vinted, no takže to bude takový jako, no prostě jste svědky jako mý sbírky kabelek, ale zároveň tak jako trochu debordelizace a tak snad vám to nebude vadit. Ještě poslední věc, velkou část těch kabelek jste mohli vidět v holech, tak za to se tak trochu omlouvám, ale zase říkám, že všichni asi na holy nekoukáte, někdo jste třeba tady novej, tak jste stejně třeba všechny moje videjka neviděli, někdo neviděl třeba úplně ty začáteční videjka, který jsem dělala, takže snad jako to pro vás nebude nuda, ale tak jako občas tomu řeknu třeba nějakou storku nebo něco takového, nějak to okomentuju, tak snad se prostě takhle na to rádi jako pokoukáte dohromady. Takže jdeme na to. První kabelka, kterou tady mám, je tahleta, je s IEM a stála mě, myslím si, že nějaký 300, byly tam úplně nějaký šílený slevy na kabelky, myslím si, že nějaký 50% a já jsem se rozhodla, že si pořídím nějakou hezkou, takovou klasickou černou kabelku do ruky, která bude vypadat jako nějak slušně, tak jsem si pořídila tuhle stu. Teď se koukám, že tam mám jako sušenku, tak to tady asi jako za chvilku zdlábnu. Mám tady Babylips, tak no vidíte, tak tady máte jako rovnou i videjko, co je v mé tašce, no. Ne, to určitě dělat nebudu, protože v mých taškách je obvykle jako fakt úplně šílený, nechutný bordel, takže to fakt si udělám někdy jindy. Každopádně je to prostě taková ta klasická černá kabelka, prostě která se hodí úplně ke všemu, je taková trošku elegantní a má pro mě ideální velikost. Ani moc velká, ani moc malá, takže super. Další kabelka je tahle ze Zary. Je teda úplně jako fakt hrozně prťavá, ale jako fakt úplně hrozně malinkatá. Vejde se do ní fakt jenom tak nějaká hodně malá peněženka, nejlíp si peněženku nebrat a vzít si prostě peníze do kapsy a jsem si dát jenom nějaký mobil a klíče. Ale mě se hrozně líbila, protože právě byla oranžová a měla tadyhle takhle ty ostny, takže jsem si ji koupila a myslím si, že stála nějaký 200. Jinak je to teda crossbody, má takhle jako vidle řetízek, což se mi taky líbilo. Takže já ji teda občas nosím, opravdu, když si třeba nastrkám věci do kapes, chci opravdu jenom nějaký jako doplněk, tak si ji vezmu. Ale je taková docela nepraktická, že je fakt hrozně mrňavá. Pak tady mám kabelku, která je tak trošku na podobný způsob. Je to taky prostě kabelka s ostnama, úplná klasika, vevnitř není ani žádná kapsa, jenom na mobil. Tuhle tu kabelku budu teda dávat pryč. Ona jako je hezká, ale já nevím, jako já poslední dobou prostě jsem úplně přešla na nějaký jako úplně jiný styl, takže tuhle to budu dávat prostě za nějaký úplně drobný peníz, prostě na Vinted, tak se tam když tak jukněte, kdyby se vám líbila. Jako mně se líbí, ale už nosím jako trošku jiný věci teďka poslední dobou a jako vytáhla jsem ji snad jednou, takže zase jako není důvod nějak, abych ji měla. A kupovala jsem ji teda v Gateu a myslím si, že za 250 korun asi. Pak mám tady tohleto psaníčko, který se teda dá dát i jako crossbody, nebo jak chcete, prostě se dát i přes rameno. O tom jste už asi hodně slyšeli, já myslím, že jsem ho zmiňovala už tak ve dvou videích. Je super, to zapínání tadyhle je takový trošku zvláštní, že se to musí takhle jakoby vycvaknout. A takhle to otevřete, ale pak je super, že je vlastně takhle jak udělený to psaníčko, což je bomba. Na druhou stranu teda musím říct, že když už tam něco nacpete, tak se to sotva zavře. Takže opravdu, sice je to dělený, ale opravdu si tam musíte dávat jenom nějaký placatý věci. Takže opravdu placatou peněženku, placatý mobil. Když jsem tam strčila klíče, tak už to bylo takový, prostě ztratilo to ten hezký tvar, takže je to hezký, ale opravdu to nejnutnější a zbytek radši do kapes.
Jinak je teda z Gateu a myslím si, že stála taky nějakých 250 korun. Pak tady mám takovouhle lososovou taštičku, kterou jsem kupovala minulý rok v Kiku. Světe div se, tohle to byla jedna z mých největších kabelek. Prostě já jsem fakt nosila vlastně kabelky typu tý vlastně ze Zary, úplně ty prťavý. Akorát, že ta ze Zary je ještě taková tvrdá a nepodajná, takže o to bylo jako horší, ale vždycky ta velikost mi tak nějak vyhovovala. No a potom jako jsem si říkala, že bych si tam jako mohla třeba občas nacpat i nějaký papírový kapesníky, anebo já nevím, prostě třeba nějaký hřeben nebo něco takového. Takže jsem si pořídila prostě větší kabelku, takže tohle to bývala svýho času moje největší kabelka teda. Líbila se mi právě hrozně ta barva, dá se dát teda jako crossbody, což je teda taky dobrý, myslím si, že i ty uši takhle padnou, takže to nevypadá zle. No tohle to léto jsem jí teda ještě neměla, nevím jestli ji vytáhnu, jsem v ní taková rozpačitá, ale tu se zatím asi ještě ponechám. Pak tady mám tuhle tu kabelku, nevím jestli jsem vám ji ukazovala v nějakým haulu nebo ne, ale tu jsem si koupila, když tady za mnou byla Tess. A já jsem ji viděla u pokladny a furt jsem si ji ptala jako je dobrá, není dobrá, ona jako jo, jo, jo. No pak jsme šli pryč a já jsem prostě furt po ní přemýšlela, až jsem si ji jako nakonec prostě došla koupit. A ona právě říkala taky jako, že je fajn hrozně. Ale, no, abych pravdu řekla, já už se asi nebudu pořizovat takhle mrňavý kabelky, který mají uvnitř takhle jenom jednu kapsu, jo. Protože opravdu, když si tam nacpete nějaký věci a potom jednu vyndáte, tak v podstatě musíte úplně všechno přerovnat. Takže ono jako fajn je. Když ji zapnete, tak ona vypadá hezky. Dá se teda vzít crossbody a dá se vzít právě jako psaníčko, takže jako takhle do ruky je docela i hezká. Dá se vzít teda i na pásek, což bych teda asi úplně nedělala, no nevím. Ale prostě nevyhovují mi už tyhle ty kabelky, které jsou mrňavý a mají fakt tu jednu kapsu, protože tam opravdu musíte s tím bojovat, když tam chcete dát něco zpátky. Jinak stála 200 a je z Gateu. Pak tady mám takovouhle kabelčičku, která teda je hrozně malinkatá. Ona vypadá tak trošku jako pro panenku, ale mně se strašně líbila a když si vezmu opravdu jenom nějaký jednoduchý tílko, opravdu nějaký holčičí v těch barvách, tak vypadá hezky. Ona je teda od Číňanů, jo, a já jsem tam kupovala dvě kabelky a furt jsme se tak dohadovali, až jsem v obě ty kabelky měla za 300, to znamená, že tato stála jakoby 150. Ona je malinkatá, jo, ale zase nemůžu říct, že by se tam nic nevešlo. Jako, když se kouknete dovnitř, tak jako ono to vypadá, že tam není vůbec žádný prostor, ale na druhou stranu vyjde se tam toho jako docela dost, prostě nacpu tam, co potřebuju a má tu výhodu, že je taková docela vyšší, takže zase, když něco vyndávám, tak mi to spadne aspoň zpátky a nevypadne to na mě a má to vlastně z ty rukojeti, takže si to můžu celkem pohodlně držet. Takže jako je dobrá, akorát je opravdu taková kupa. Prostě malinkatá, ale hrozně se mi líbí. Dá se vzít i teda crossbody, ani nevím, jestli mám ještě někde ten pásek, ale asi jo. A hrozně se mi líbila právě tato kytička, si pamatuju, že jsem jí měla volánkovýmu tílku, bílýmu vypadala fakt jako hrozně hezky. A když se k tomu člověk jako ještě trošku namaluje třeba v té růžový, tak si myslím, jako, že je fakt pěkná. Pak tady mám další kabelku, kterou jste nejspíš viděli v nějakém holu a nebo v nějakém jako takovém tom okýnku, kde ukazují outfity. Je to tahle ta červeno-černá taška, je z CAčka. Strašně se mi líbila právě tahle ta kombinace těch barev, že jsem si říkala, že to bude hezký k bílým, že to bude hezký k džínám, prostě že to vždycky tak jako oživí ten outfit. Je to taková ta překládací. Já jsem to kupovala v době, kdy už to nebylo nějak jako extra in, ale mně se to furt líbilo. Jinak počívku má takovou hezky puntíkovanou, já doufám, že to vidíte. A vevnitř opět zase šílený bordel samozřejmě, já to trošku skopnu, jestli tam není ten EOS, no není tam, tak mám smůlu, sakra. Jinak stála myslím si, že nějaký 300 a dá se taky vzít crossbody, ale to mám všechno sundaný, prostě nevím, mně se tohle líbí víc jako psaníčko, ale většinou sebou teda nosím i ten pásek, jakože kdyby náhodou jsem si chtěla uvolnit ruce, tak abych si to mohla jenom tak pověsit. Pak tady mám další kabelku, o který jste asi hodně slyšeli. Já jsem pořád říkala, že v Teranově mají teda tyhle ty psaníčka a že mají růžový, bílý a černý a že bych si ho chtěla koupit, ale že stojí teda 300 a že ty 300 se mi za to nechtějí dávat. Pak jsem si teda koupila to z toho Gateu, no prostě stará historie, že jo. No a pak jsem ho kupovala teda za 159, tohle to černý. Tyhle psaníčka nejsou vůbec špatný, mně se to líbí, akorát teda přiznávám se, že když jsem ještě chodila na základ, nebo možná i na střední, tak jsem měla takovýhle penály. Jo, že to bylo akorát jako samozřejmě menší, nižší, že jo, ale přijde mi, že to vypadá trošku jako ty penály, ale
dobrý, mně se prostě líbila kvůli tomu, že je teda černá a že má tadyhle takhle ty druky, jako vypadá moc hezky. Má tady tohleto poutko, takže si to připevníte i na ruku, takže se vám to líp drží. Vevnitř má teda i kapsičku do počívky a má tady i takhle ty dvě kapsičky, takže jako není úplně odfláklá. No a prostě se mi líbí, jako design prostě takhle, jako že si ji takhle jako vezmu, si myslím, že je moc pěkný. A pak tady mám jednu kabelku, ke který mám takovou jako docela zajímavou fotku. Já vám ji tady asi jako někde dám, když ji najdu. Tuhle tu kabelku jsem si kupovala v Gateu a hrozně se mi líbilo, že je taková semišová, leopardí a že je teda taková menší. Je sice menší, ale zase prostě je vyšší, takže ty věci tam jako nevypadávají nic. Je úplně jednoduchá. Takhle na léto mi přijde jako úplně super, nebo i jako třeba na podzim, jo, prostě k nějakým šatům nebo tak, když nechcete tahat nějakou velkou kabelu a fakt vám stačí jako do toho nacpat pár věcí. Líbí se mi, že má takhle zlatý ten řetízek a že tadyhle nahoře má vlastně tenhle ten pruh, aby se vám neodřely ty věci. Myslím si, že jako je moc hezká, jo, ale ta fotka, tady někde jako uvidíte, která z toho vznikla. Ta je taková trošku, taková kurví, jako, jak bych to řekla. Já jsem si totiž říkala, jako, že si udělám takovej outfit jako à la francouzská, nakonec to nebyl jako à la francouzská, no tak spíš tak možná francouzská kurva, no. Tak jako když tak posuďte sami, ale opravdu já jsem na sobě měla teda červený šaty, křiváka se zlatýma zipama, pak nějaký jako baret se zlatýma drukama, měla jsem ještě tu leopardní kabelku a vysoký boty, takže to byla kombinace teda opravdu, no vypadala jsem teda zajímavě, rozhodně to nebyl francouzský šmrnc, rozhodně jsem vypadala spíš jako kurva, ale kolik teda stála ta kabelka, myslím si, že stála nějakých 150 Kč, nebyla drahá. No, budu to muset tentokrát kombinovat nějak trošku opatrně. Tahle je ze Since a kupovala jsem ji někdy minulý rok. Je to teda jedna z kabelek, které jsou teda u mě jako zase takový jako trošku větší. Ráda ji nosím, ale venku, teda, ale vevnitř teda není zase nějak jako členěná, je tam zase jenom prostě kapsa na mobil, zase do té počívky. Prostě nic extra, ale fakt ji ráda nosím. Tadyhle má takovýhle druky. Ještě u toho ucha, což se mi líbí a nosím ji teda jako většinou jako crossbody, protože se mi to u té kabelky líbí víc. A jinak stále myslím si, že nějaký 300 a jako fakt jsem ji tahala docela hodně. Tuhle tu kabelku vám nebudu ukazovat nějak dlouze, tu jste mohli vidět teďka v nějakým mým haulu, nějakým docela blízkým, takže akorát je z Gateu a stála 248 korun a takovýhle typ kabelek mám ráda, si to hodím jenom na rameno a vejde se tam toho fakt mraky. Další podobný typ kabelky je vlastně tato, taky jste ji mohli vidět. Líbí se mi na ní teda, že je úplně jako černá, takže se dá kombinovat jak se zlatým, tak se stříbrným, prostě s čím chcete. Pak tady mám svoji vágu z kabelku, jako k tý asi není moc co říkat. Když si vezmu něco jako opravdu hodně nějakého uvolněného, takového ležérního, tak si právě vezmu tuhle tu kabelku. Strašně ráda ji tahám, protože je taková příjemná, taková měkoučka, nikde nic netrčí. Ta je teda z New Yorku a stála mě myslím taky nějakých jako 248 korun nebo 300, tak nějak. Mám ji hrozně ráda, protože se mi i líbí ta barva. Pak tady mám jednu kabelku, kterou jste mohli vidět v jednom z mých úplně prvních videí. Tuhle tu kostičkovanou, já jsem měla takovou kostičkou Mány, takže jsem si kupovala kostičkované věci. Přiznám se, neměla jsem ji ani jednou, takže trošku přemýšlím, že ji pošlu dál, ale uvidím, jestli teda to s něčím zkombinuju nebo ne, každopádně fakt jsem ji neměla, takže ji možná pošlu dál, no uvidím. Jinak je teda z kropu a myslím si, že mě stála v nějaký slevě asi 400. Pak tady mám úplně takovou klasickou kabelku z Gateu, která stála taky nějakých asi 200 korun, já fakt nevím. Já vždycky kupuju ty kabelky v nějakých slevách nebo tak, je to taková ta úplně klasická, která se dá vzít ke všemu. Dá se teda vzít crossbody, no je teda na takovém řetízku. Pak tady mám takovou utahanější kabelku z New Yorku, která už teda jako docela pamatuje, ale hrozně ráda jsem ji nosila právě k nějakým jenom shortkám třeba v létě nebo i k nějakému křiváku, takže ten outfit jako oživil a hrozně se mi líbil. Teda jsem na řetízek, který byl vlastně prošívaný vlastně tohle s tou červenou kůží. Ale to už teda půjde asi pryč, protože už je opravdu taková docela jetá. Pak tady mám tuhle kabelku z Lindexu, kterou jsem vám ukazovala snad v posledním haulu. Stála mě 350 Kč, ještě jsem ji vůbec neměla na sobě. Teďka koukám, že tady mám ještě nějaký zbytek takového toho
plastového něčeho, na čem visí ta etiketa, tak to musím dát pryč. Každopádně mám z ní hroznou radost, protože je fakt taková jako čistá, bílá, myslím si, že se mi bude hodit ke spoustě věcem. Pak tady mám tuhle tu kabelku, kterou jsem kupovala taky v takový svým kabelkový mánii v IM. Je na ní zajímavý to, že ona má vlastně takhle pruhovaný tyhle ty boky a ještě tady má vlastně ten ozdobný řetízek, který se dá teda sundat. Dá se vzít crossbody, dá se vzít i takhle do ruky, já ji teda nosím takhle do ruky a hrozně se mi líbí, že teda není úplně obyčejná hnědá. Na druhou stranu bych si chtěla pořídit nějakou obyčejnou hnědou, každopádně tahle patří k takovým mým hezčím kabelkám. Pak tady mám tuhle tu růžovou kabelku, kterou jste viděli taky už v nějakým haulu, kupovala jsem ji teda v Deichmannu a ta byla dražší, ta stála teda 499 korun, ale protože měla fakt takovou krásnou zářivě růžovou barvu, teďka koukám, že jsem tady našla paměťovku, kterou jsem si kupovala, kterou jsem hledala a sluchátka, to potěší. A EOS furt nikde. Každopádně kupovala jsem ji teda v tom Deichmannu, líbila se mi právě tato řádivá barvička. Dá se vzít crossbody, ty ucha padnou, takže proč ne, každopádně taky jsem ji zatím nosila vždycky do ruky. Pak tady mám takovýhle psaníčko Staranovi, na něm napsáno Love. Já jsem po něm pokukovala strašně dlouho, když stálo nějakých 359 korun, a to jsem si říkala, no tak to ani náhodou jako nedám, prostě zase jako budu se opakovat, větší penál nebo větší kosmetická taštička, prostě není to nějak extra propracovaný, prostě 359 korun ne. No tak jsem si počkala, až bylo teda za 79 korun, takže jako to už jsem si ho vzala, myslím si, že jsem ho měla tak jednou, ale myslím si, že teďka na léto ho docela užiju. Pak tady mám tuhle tu kabelku z New Yorkeru, kterou mám ráda. Já ji teda moc nenosím, ale strašně se mi líbí ten styl, že je vlastně takhle nakřivo střižená a takhle překládací. Bohužel tím, že je takhle překládací, tak se trošku jako zmenšuje ten prostor. Moc se tam toho nevejde, ale hrozně se mi líbí. Dá se vzít crossbody, dá se vzít i takhle do ruky. Myslím si, že vypadá fakt pěkně s těma rukama a taky stála, myslím si, že nějakých 250 korun. A tady mám takovou docela neobvyklou kabelku, která je teda z HMK a je vlastně s papouškama. Já jsem ji minulý rok kupovala s mamkou a kupovala jsem ji společně s takovýma růžovýma šatama, ze kterých jsem byla teda rozpačitá, už jsem je kupovala, furt jsem si říkala, že dohromady to bude takový hezký. Nakonec si šaty nebudu nosit vůbec, protože vypadají jak deka, já nevím, jestli je vůbec ještě mám, jestli jo, tak vám je možná sem ty ukážu na sobě, prostě jsou strašný, pak jsou strašní. A kupovala jsem si k tomu tu kabelku, já nevím, já jsem měla prostě zase nějaký jako den nebo co, ale myslím si, že není zase až tak špatná, když tak mi dejte vědět, já si myslím, že k něčemu se vzít dá. No nevím, jestli ji budu prodávat, nebo si ji nechám. Uvidím, spíš já se budu prodávat s těma papouškama, no jinak má jako tady slaměný ten spodek, slaměný ty ucha, tak jako dobrý, no, ale jako žádná sláva to taky není a stále myslím si, že nějakých 150 korun, prostě já na ten styl úplně moc nejsem, no, jako ona je hezká, fakt se mi jako líbí, ale já na to úplně nejsem. Pak tady mám tuhle tu kabelku, která je teda staka, a která mě stála, myslím si, že 400, teďka nevím, každopádně má tady takovýhle hezký zdobení, jsou to vlastně takový jako druky a má to i zip, který se dá takhle jako rozepnout, anebo se naopak jako zapnout logicky, že jo, je to prostě pytel, no. Jako já ji nosím docela ráda, protože ona se tak jako podá. Já si pamatuju, že když jsem si kupovala v Teranově takový pytel, který zůstal prostě takhle stát a ať jste ho stáhli, jak jste ho stáhli, tak prostě byl takový hrozně nepodajnej. Tohle ten je krásně podajnej, takže jako prostě takový jako volný styl, jako prostě výjdu, neřeším a jdu. No a pak tady mám taky jednu věc, kterou jste mohli vidět v takových mých prvních videích a to je vlastně tohle ten pytel, který má teda místo šňůrek řetězy. A ten se mi právě kvůli tomu hrozně líbil, že je teda kožený, že to není prostě takový ten pytel prostě od Nike nebo od Adidasu, takový ten látkovej a že teda tohle to je takový zajímavý. Nicméně hrozně blbě se to jako s tím manipuluje, já mám vždycky strach, že vlastně s tím roztahováním a stahováním prostě to nějak odrbu, ale tak jako dá se to a tohle to je takový jako prostě těžký, trošku to padá z těch ramen, ale jako líbil se mi ten design, no, takže jako ho mám a to je teda Stelly Veil a stál nějakých 360 korun. Já tady mám ještě spoustu kabelek, ale říkám si, že tohle video už bude hrozně dlouhý, takže já to rozdělím, takže tohle to byla první půlka a někdy se budete moc těšit na tu druhou, opravdu jako bylo by toho hrozně moc, takže se můžete těšit ještě aspoň na druhý díl, jako zase budou teďka jako nějaký jiný videa a potom zase bude druhá část těch kabelek. Já doufám, že se vám to líbilo, napište mi když tak,
který kabelky se vám líbí, který kabelky se vám nelíbí, jaký je váš styl. Napište mi názor třeba na tu kabelku s těma papouškama, anebo prostě na cokoliv. A já se budu těšit do dalšího videa. Čau!